Zdravím, já jsem Urakár a vítám vás u dalšího dílu ze série Pán prstenů, bitva o Středozem. Posledně jsme tady hráli za armádu Železného pasu a směřujeme tady do Mordoru, nebo tedy respektive do Gondoru, kde máme mordorské armády, protože mi ten Železný pas vyhovuje výrazně víc, co se týče playstylu, takže jsem se rozhodl, jak už jsem říkal, hrát to všechno za Železný pas, nebo minimálně velkou většinu. A protože jsme teď bojovali hodně tady, tak já bych se přesunul se tady k naší druhé armádě s Lurcem. A mrkneme se tady do nějakých těch rohanských oblastí a začneme hned tady to úplně vlevo, kterou jsme ještě myslím nehráli za dobro, takže premiéra v této lokaci. A uvidíme, co nás tam bude čekat, jak to bude vypadat za chviličku. The Enadwaith was long ago covered by a great forest. What few trees remain will feed the engines of war. Armáda je tady, máme zničit všechny rohanské síly. A tohle je ta naše armáda, kterou jsme dobili Helmův žleb, která je takhle poskládaná ze všeho v zásadě. Jsou tady kopiníci, lučišníci, šermíři. Taková nádherná všeho chuť, což může velmi dobře fungovat. Aspoň doufám. Tady máme nějaké oddíly takhle pospojované, já úplně nevím, jak se to jako dělá, tady to spojení těch oddílů. Co mě to možná i vytáčí někdy, nebo teď ne, ale když jsme používali rohan, myslím, tak tam to bylo nějaký jaký nepříjemný. Tady mi to v zásadě jedno. No víme, jak si naše armáda povede, jako to je to v zásadě, to je to nejsilnější, co můžeme tak nějak vyprodukovat, si myslím. A už tady máme nepřítele, už tady máme nepřítele, zrovna tady najíždíme, nebo nabíháme kopiníkama na jejich jezdce, takže to je úplně nádherný, tady jenom vyvanšotujeme. Hned vidíte, jak nám z toho přibývají resursy a pozor, tady z boku další jízda. My tu máme taky jízdu, my tady máme všechno, takže velmi snadný, ale zatím nevidíme území, tak jestli to máme dobíjet bez vlastního území, nebo jak? Těžko říct. A nebo jsme to možná obešli, to území už někde bylo, já netuším. Naším úkolem je... Jo, zničit všechny síly dobrá a bonusový je to zničit nějaké rohanské hlídky. Takže to je asi to, čím jsme tady začali. Ničením rohanských hlídek a ono i přesto, že my tady jako nemůžeme v zásadě nebo netěžíme žádným normálním územím. Oh, pozor na to, tohle je nepříjemný. Rychle buff na jízdě. Takže to, že netěžíme žádným normálním územím, tak tím, jak je zabijeme, tak koukejte, jak nám přibývají ty suroviny. V zásadě zadarmo. Tím, že bychom všechny ty vojáky měli mít snad na max vylepšený, jak mají snad všichni vlajky a měli by se healovat. Pozor, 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 tady naše jízda. Je vepředu, což normálně chci, ale tím, že tady máme kopiníky, tak bych radši vepředu viděl ty kopí. Je možná přijde mu nějaký oddíly úplně a už se nedohýlujou, to je nepříjemný. Moc s tím ale nemůžeme nic udělat, prostě nepřítel nás napadl velkou silou a proudí sem další jednotky, zprava, zleva, všude. Tady se je vidět nějaký územíčka teda, do čehož bych se rád pustil, ale musíme to tady nejdřív trošičku protlačit. Ale možná tady zbytečně používám moc agresivně tu jízdu, ona ta armáda by měla být v zásadě soběstačná, zvládá to sama. A tu jízdu si můžeme jako schovat na nějaký přepady dozad nebo tak. Co tohle jsou elfové, ne? To jsou jenom ty obyčejní. Oh, pozor, pozor, tady se zhorá masivní útok. Ale ten je hodně masivní. Tak. Oko. Ještě něco můžeme hodit, moc ne. Že máme ty kopiníky. To jsem docela rád za to, že máme jakou armádu tady. I když to koukám, že ty kopiníci taky si s tím nevědí úplně rady. Jo, teď jsme použili zase buff, ale jako my je zabijeme, akorát tam to umírá, což není vůbec příjemný. Každopádně prostě tady ta naše armáda je fakt extrémně silná, prostě to umí zahrát proti všemu. A to je docela solidní přidaná hodnota. Bych teda rád někde zabral nějaký větší územíčko, kde bychom si udělali třeba i kasárny a takhle, ale... Nevím, jestli to tady vůbec je jako možnost v této úrovni něco takového dělat. Taková trošičku zvláštní úroveň, ale nevadí mi to, zase něco jiného, alespoň pozor na jízdu tady.
Naše jízda tady zatím vykuchala zase pro změnu lučišníky. A tady je území Rohanu, tak ho hned popravíme. Tak jízdo, šup šup. Jak se jí nechce. Tady máme jedno územíčko malý. Tak a tím, jak furt bojujeme a už máme pár tady těch budov, které nám dávají příjem, tak nám pořád stoupají suroviny. A až se dostaneme k tomu, že uděláme nějaký kasárny, tak budeme moc rychle nějaký vojáky si vyrobit. Tak jedno územíčko může být tady a pozor, tady je, wow, tady je území. Velké územíčko. Takže tady si uděláme nějakou základnu předsunutou, která je bude hlídat, aby tady neprudili. Uděláme tam potom keepy. Jeden, druhý, třetí. Oni na to už útočí, jak nevím, jestli si to postaví, ale tady si můžeme udělat nějaký ty kasárny teda konečně. Dobrý, ty věže už se postaví, můžeme tu jistu stáhnout, to nám neumře. A my se tady nemusíme s tím nepřítelem úplně nějak extra zdržovat, já si myslím, že možná by to mohlo jít sejmou celý tím balrogem, uvidíme. A to nádherná exploze, to o tom asi žádná. Tak, my si to přeletíme dovnitř. Šup. Tady použijeme ten plamený dech, který by tady měl vančatnout nějaký ty budovy snad. Přesně tak. A uděláme si takový závod. Stihneme to vyvančotovat, než ten balrog zemře. Jestli tak to možná vyhráme tím balrogem, ten level. Máme ještě půlku vyvolání, to by mohl zvládnout. Ještě dva domečky, mám bohužel staví ten hlavní domeček, což je pěkně hnusný z jeho strany. Ještě nemáme ten breath, tím by šli vančotnout ty budovy, ale on staví ten hlavní a do té doby, že ho postaví, jak nemůže dělat nic jiného, takže nám stačí zabít tohle. Což můžeme i breathnout. A máme ho. Vyhráli jsme. Takže proti Rohanu minimálně jde udělat takováhle rychlovka. Asi myslím, že by to mohlo fungovat i právě proti Gondoru, protože my jsme tady nepotřebovali ničit žádnou bránu. My jsme to jenom spawnli, přeletěli a vyvraždili jsme to. Takže i za to zlo jde hrát takhle rychle pomocí Balroga. Nevím, jestli nám tady neumřel nějaký oddíl, je to možný, že jo? Jako, oni ty oddíly byly hodně zraněný, ale umíralo toho tady hodně, takže bych čekal, že tam asi něco padlo. Chyba naše armáda celkově pořád na velmi slušné úrovni. A dobili jsme tu obří lokaci. A kam teď půjde tato armáda příště? Jo, můžeme se tady nádherně projít skrz ty hory, asi sem dolů, což jsem právě chtěla začít tady ze spoda. Protože tohle jsou právě ty nové lokace, kde jsme ještě nehráli, jsou tady fajn odměny. Potom ten Rohan, ten si můžeme udělat kdykoliv, ten už je úplně jednoduchý, to jsou ty nejjednodušší lokace na dobití. Potom tady taky na severu asi Mirkwood a takové věci, takže je toho tady fakt masivně hodně. Ale to až příště, pro dnešek je to všechno, příště budeme teda zase pokračovat za tu druhou armádu se Sarumanem někde. A uvidíme, a co si tam kde pro nás, jaká lokace připraví. Já moc děkuji za zhlédnutí tohoto dílu, budu moc rád, pokud příště dorazíte na pokračování. Zároveň pokud se vám video líbilo, tak tady můžete zanechat nějaký ten like nebo komentář, popřípadě odběr na kanále. No a do příště, ahoj ahoj.